Aby se chytli a trošku, protože ty výkopy krásný. Thank you.
Pojď! Super! Jako podle nějakého ročníku, jako nějakého turnaje někde. Thank you.
sobě ptáš, člověče. Pro ně. Jo. No tak jde pozdravit. Ne, ne. Aha. Nemyslím, že to bylo spíš. Nekopej do toho, musí to pak přesit. Paráda. Jako já. No. Byla jsem tady.
Kuba, zase je Kuba. Ne, to není Kuba. To je Kuba nebo Dubák. Může být běral v plechovce.